Hradci Králové v sobotu začínají jarní mobilní svozy odpadu. Hradecké služby odpad svezou během 4 víkendů z 22 obvyklých stanovišť ve všech částech města. Mezi sbírané odpady patří například starý nábytek, jízdní kola, matrace, pneumatiky, elektrospotřebiče nebo větší kovové předměty. Obsluze lze předat také nebezpečné odpady jako barvy, lepidla, nepoužitelná léčiva, chemické prostředky, baterie a akumulátory, zářivky a tak dále. Odváženy naopak nebudou odpady z údržby zeleně, stavební sutě, pneumatiky z nákladních vozidel nebo směsný komunální odpad. Při mobilních svozech také nejsou přebírány odpady z jakékoliv podnikatelské činnosti. Pokud vám nevyhovuje čas mobilního svozu, využijte zdarma některý z hradeckých sběrných dvorů. Jejich seznam naleznete na stránkách hradeckých služeb, kde je také přesný harmonogram jarních mobilních svozů, včetně dalších podrobností. Děkujeme, že při mobilních svozech předáváte odpad přímo obsluze a nevytváříte na odvozných místech černé skládky.